Vítejte na mém YouTube kanálu. Welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech, but at first I will say a few words in English or in my Czech English, better to say, so I hope you will understand. Video bude český, ale nejdřív řeknu zase pár slov tomu mojí Czech English, aby z toho něco měli taky nečesky mluvící odběratelé mýho YouTube kanálu. So, dear friends, I have now here on the table two devices, but this video will be only about this one. This incredible, nice, small, active equalizer, Bose model 901. Active equalizer in wooden cabinet. The wood is in incredible nice condition, like new one. And the front panel, it has some small scratches here on the in the left side, but at the end of this video you can see detailed photos from all sides of this device. There are also some paper label from the button, but up now I didn't read it. Maybe there will be the date of production. up to now I tried to find some info on internet, and I think, or I believe, that it was produced in the year 1968. So we have now 2021, 68, 78, 18, 90, 2008, 2018. So about 54 years old device. And it was produced as an original equipment together with the legendary boxes Bose 901 Model 1. we can read here only model 901, but it is the first version. There were later produced model 2, 3, 4. And you will see how it works, maybe you will hear it also, but this device was not connected into the electricity maybe 20-30 years. So this switch makes some disturbing sound, and I must press it more times than the sound is a little okay. The most important, or what we can hear, is this knob. This is the treble contour, so I think, or I believe, you will hear it. So this device is for sale. You can find it on my website angelikaudio.cz on the page equalizers, under my internal number 178565. And now I will go on in Czech, and you can see how it works, and see the detailed photos at the end of this video. So thank you for watching, thank you for subscribing my YouTube channel, and I would like to mention, I found on internet a very interesting article from Sound and Vision from the 26 April 2018, and there is a long article about the speakers Bose 901 and also about this active equalizer, and you can read it, the technical info there about the frequencies and what it should do. And I don't like to read it and then to say it here once more. It will be better to read the article alone. So read the article and see the photos. So thank you for watching. Tak, přátelé, tady máme na pultě dvě zařízeníčka, které jsou si trošičku podobné, ale video bude o tomhletom. Tohle je kvadrofony adaptér od Hanseatiku a měl jsem to postavený na sobě, tak jsem to sem položil oboje na pult, ale video je o tomhletom Bose model 901 aktivní equalizer. Byl vyráběn podle informací z internetu. To bylo originální vybavení k reprosoustavám Bose 901, model číslo 1, a tohle je taky první verze. Pak se následně dělala verze číslo 2, 3, 4 a tak dále, ale tahle je podle mě z nich nejhezčí a hlavně je první. A i nám tady svítí krásně vypínač. Samozřejmě zařízení nehrálo asi milion let, takže to není jako nový, ale dřevěný kabinet, k tomu ten je strašně krásný. Pak se podívejte na detailní fotečky. Vlastně tady vidím nějaký, asi tam bylo něco přiklepnutého, nějaký dírečky od hřebíčku. Ale uvidíte detailní fotky úplně ze všech stran, a na čelním panelu tady jsou nějaký dva škrábanečky.
po zapnutí, musel jsem několikrát procvakat tenhle ten přepínač normál monitor, při monitoru se to samozřejmě slumí, normál, ale v tom normál jsem prostě fakt musel několikrát zasvakat, aby se mi chytil zvuk. Tadyhle ty tak nějak jako to uvidíte a tady je treble kontur, to nám upravuje výšky. Hledal jsem k tomu nějaký informace, protože jsem si nebyl úplně jistý, co všechno to má dělat a našel jsem na internetu článek od Sound and Vision z 26. dubna 2018 o retrosoustavách Bose 901 a o tomhletom aktivním equalizeru, je to tam i nafocený dohromady a jsou tam popsané všechny technické parametry, při jakých frekvencích to má co dělat a tak dále, čili nechtěl jsem to celý detailně studovat a pak to tady převykládávat, to radši řeknu, kde ten článek najdete a podívejte se, když tak si to přečtěte. Jo? Ukážeme si, co to teda dělá, já tam dám tu osmičku, ta se mi líbí. A měli byste slyšet, jak se ubírají výšky, teď je to na pětce. Takže teď výšky minimum. Já myslím, že to je jako zřetelně slyšet, aspoň tady u mě. Minimum. Maximum, tady se to rozjasní. No a potom tady to je treble level a decrease, takže by to mělo někde oříznout ve středních kytoštech. A tady below 40. Takže tohle podle mě ořízne basy, ale podívejte se do toho na ty technické informace. Zařízení pro levý kanál, pravý kanál, oba dva kanály samozřejmě stejně hlasují. Tak, teď nevím, jestli jsem v tom mojí čekovým, když jsem to určitě říkal, tady v tou češtinou možná ne, ty Bose 901 s tímhle equalizérem verze 1 byly uvedeny na trh v roce 1968, takže jsem to tady na prstech předtím počítal, takže by to mělo být 54 let starý, jo? Čili na svůj věk, za mě neuvěřitelně krásná hračička. Jo? A pokud máte někdo doma 901 a nemáte to, tak tohle k tomu originálně patří. Samozřejmě je to na prodej, bude to vystavený do prodeje u mě na webu angelikaaudio.cz v rubrice equalizery, mixáky, zvukové efekty a tak dále. Tato rubrika pod mým pořadovým číslem 178 565. Tak, a já jsem říkal, já to všechno povypínám už a jo, šup, vypínám krátký káblík. Tak, je to na 220 tady, nebo na naší síť, odpojím a říkal jsem si tady ze spoda, čili 240 W a tady ze spoda je totiž takovýhle krásný leták, tak jsem si říkal, jestli tam náhodou nebude rok, ale mělo by to být prostě podle informací z internetu z roku 1968. Takže, že by se dochovalo takhle prostě s letákama, jo, s nálepkama, jako neuvěřitelně krásná věc. Takže přátelé, teď vemu foťák, udělám asi milion detailních fotek, takže se podívejte na detailní fotečky a já vám děkuji za pozornost.
Thank you.